Je 9 hodin 58 minut a první dálniční expres Bratislava-Praha přijíždí na autobusové nádraží v Praze na Florenci. Jaká byla cesta z Bratislavy? Výborná. Z začátku jsme mali problémy s kúrením, kterýkrát jsme stáli a teraz výborný pán šofér všetko dobehol. Je to výborné, nie je to lietadlo. Jenže letadlo spoliká na lince Praha-Bratislava 660 litrů leteckých pohonných hmot na jednoho cestujícího. Autobus jen 4 litry nafty. Je tedy energeticky 16x méně náročný. Navíc odveze 40 lidí, zatímco jak 40 létá jen z 28. A cestující ztrácejí v autobuse jen půl druhé hodiny a místo 360 korun za letenku zaplatí jen 115. Máte dneska v Praze jednání nějaký? Ano. Jste přijel do Prahy služebně? Ano, služebně. A vyhovuje vám to časově? Ano, stíním všetko. A jakých bylo těch 317 km za volantem? Naladěně bylo akorát na mostoch. Z kraja tam býva na ladě vždy trošku, ale bolo to posypané, takže vozovka bola pomerne dosť suchá.